Tedy kuzata, byla jiná koza, jaký kuzata, každé ráno šla na trávu. Jdu na trávu, koza, jde si dám, že se nikomu nesmíte otevřít. Neboj, mami, nikoho se nepustíme. Za chvíli přijdu, přinesu vám jíčko. Koza odešla, kuzatka si hrála, za chvíli byl sebral, ve dveří stojí vlk. Kuzáka, děťáka, odevřete vrátka, vaše máma přišla, mléko vám přinesla. To není naše maminka. Naše maminka má pěkný hlásek. Ty jsi vlk, tebe sem nepustíme. Za chvíli zavolá vlk s pěkným hláskem. Kuzáka, děťáka, odevřete vrátka, vaše máma přišla, mléko vám přinesla. To je naše maminka. To není naše maminka. Ukaž nám kopítko. To není noha naší maminky. Naše maminka nemá černé drápy. Naše maminka má pěkná kopítka. Ty se od tebe my nepustíme. Vlk odešel, nic nepořídil. Za chvíli se vrátila koza, zatrpala na dveře. Kuzáka, děťáka, otevřete vrátka. Vaše máma přišla, mléko vám přinesla. Mami, byl to vlk. Měl hrubý hlásek, měl černé drápy. My jsme ho sem nepustili. Vy máte hlásek, pojďte všichni domů.